Řekni mu, dělej, pojď sám. Hej, pojď sem. Nenápadně, jakože točíš nenápadně. Pojď sem. Pojď k nám. Bude. Harry hodí hubu, rozsekne si hlavu, vole. Ale nějak mi začal víc, kde se mi volí. A teď nechodí. On vstane a já jsem, že bude padat. Nebo si klekne a přepadne dopředu, vole. Jsem doleze po 4, vole. Hej, Pétě, pojď si se dost blíž ke mně, aby pak nešel mezi nás, ty vole. Já. Já ti to říkal, že jsem půjde po 4. To mi prostě... Bacha, jsou tam kameny. Přišla pánu. Ne, to je daleko. Já to točím, že jo? Co? Jo. Čum. Koukej, ty to spadne, vole. Teď kurva doufám, že vám To bolí, vole. Ty vole. Ty vole, ty schody, vole.